Dnes se ponoříme do příběhu, který by mohl otřást základy našeho chápání dobra a zla. To zní fascinujíce. O jakém příběhu to mluvíš? Mluvím o příběhu Morgany, dědičky trůnu království Elysie. Je to mladá žena s neobyčejným darem magie, který je v jejím světě považován spíše za prokletí. Aha, takže magie není v Elysii vítaná? Proč? Přesně tak. V Elysii panuje hluboká nedůvěra k magii. Lidé ji spojují s temnotou a nebezpečím. A víš co? Tenhle strach má kořeny v nedávné historii Morganina matka, předchozí královna. Zemřela za záhadných okolností spojených s magií. Představte si, že by Morgana z artušovských legend nebyla zlou čarodějnicí, ale hrdinkou bojující proti předsudkům. Dnes se ponoříme do knihy, která převrací tenhle známý příběh vzhůru nohama. To zní jako fascinující koncept. Jak autor dokázal tuhle transformaci provést? Je to opravdu mistrovský kousek. Autor Tomáš Fojtík vykresluje Morganu jako komplexní postavu čelící nespravedlnosti už od dětství. Ztráta matky, dvorské intriky, tlak na potlačení její magie, to vše formuje její osobnost. Je to vlastně coming of age příběh zasazený do fantasy světa. Takže to není jen o tom, že by se snažil ospravedlnit její činy, ale spíš ukázat, co jí formovalo? Přesně tak. A víte, co je na tom nejzajímavější? Autor propojuje tento fantasy příběh s aktuálními tématy. Morgana se stává symbolem boje proti společenským normám a předsudkům. Je to, jako by nám autor říkal: podívejte se na tuto postavu znovu a zkuste pochopit, co jí formovalo. To je opravdu zajímavý přístup. A jak se to projevuje v samotném příběhu? Představte si třeba scénu, kdy se Morgana rozhodne ukázat svou magii před královskou radou. Je to nesmírně silný a symbolický moment. Morgana se staví čelem ke strachu a předsudkům ostatních. Je to metafora pro to, jak důležité je být autentický a stát si za tím, kdo jsme, i když to může být těžké. To musí být opravdu napínavá scéna. A co další postavy? Zmínili jste, že Sněhurka je tady Morganina sestra? Ano, to je další zajímavý twist. Sněhurka je zde vykreslena jako komplexní postava, která se snaží najít rovnováhu mezi loajalitou ke své sestře a svými vlastními ambicemi. Na jednu stranu miluje svou sestru, ale na druhou stranu žárlí na její moc a popularitu. Malakar toho využívá ve svůj prospěch a snaží se Sněhurku obrátit proti Morganě. To zní jako pořádný zmatek. Jak se v tom Morgana orientuje? Není to pro ní jednoduché. Morgana se musí vypořádat s intrikami, s radou a vlastními pochybnostmi. Zároveň se učí ovládat svou magii a poznává, co to znamená být skutečnou vůdkyní. A co je pro Morganu nejtěžší? Jedním z nejtěžších rozhodnutí je volba mezi láskou a mocí. Morgana musí zvážit, zda se vzdá své lásky k Alisterovi, aby ochránila království, nebo zda bude riskovat všechno pro své štěstí. To je opravdu těžké dilema. Jak se Morgana rozhodne? To ti neprozradím, to si budou muset naši posluchači zjistit sami. Ale můžu ti slíbit, že Morganino rozhodnutí bude mít dalekosáhlé důsledky pro ně samotnou i pro celé království Elysie. No tak, aspoň malou nápovědu. Dobře. Řekněme, že Morgana se nakonec rozhodne. Ne, vlastně ti to neřeknu, ale můžu ti říct, že její rozhodnutí překvapí všechny, včetně jí samotné. To zní napínavě. A co můžeme očekávat v dalším vývoji příběhu? V dalším vývoji se dozvíme, jak dopadne Morganin boj s Malakarem. Uvidíme, jakou roli sehraje Sněhurka, bude stát při své sestře, nebo se nechá zmanipulovat Malakarem. A co je nejdůležitější, zjistíme, jaká je skutečná cena za magii a moc. To zní jako spousta otázek, na které se těším, že dostaneme odpovědi. Ale řekni mi, co si myslíš o tom, jak autor pracuje s tématem moci a odpovědnosti? To je skvělá otázka. Autor zde brilantně zkoumá, jak moc může člověka změnit. Morgana začíná jako někdo, kdo se své moci bojí, ale postupně se učí ji přijmout a používat zodpovědně. Je to fascinující studie toho, jak moc může být dvojsečnou zbraní, může korumpovat, ale také může být nástrojem pro dobro.
To mi připomíná slavný citát Lorda Actona. Moc korumpuje a absolutní moc korumpuje absolutně. Tento citát je v příběhu Morgany velmi relevantní. Autor nás nutí zamyslet se nad tím, zda je možné mít velkou moc a zůstat přitom morálně čistý. Morgana se s tímto dilematem potýká po celou dobu. Snaží se používat svou moc pro dobro, ale zároveň čelí pokušení využít ji pro vlastní prospěch. To zní jako velmi aktuální téma, i když se jedná o fantasy příběh. Vidíš nějaké paralely s naším současným světem? Absolutně. I když žijeme ve světě bez magie, otázky moci a odpovědnosti jsou stále velmi aktuální. Stačí se podívat na politiku, biznis nebo sociální média. Lidé s mocí, ať už politickou, ekonomickou nebo mediální, čelí stejným dilematům jako Morgana. Jak použít svůj vliv zodpovědně? Jak odolat pokušení zneužít moc pro vlastní prospěch? To je zajímavý pohled. Takže bychom mohli říct, že tento fantasy příběh je vlastně alegorií na naši současnou společnost? Přesně tak. A to je to, co dělá dobrou fantasy tak působivou. Používá imaginární svět k tomu, aby nám nastavila zrcadlo a přiměla nás zamyslet se nad našimi vlastními životy a společností. Morgana možná bojuje s magií a draky, ale její vnitřní boj je něco, s čím se můžeme všichni stotožnit. To je fascinující. A jak myslíš, že tento příběh může ovlivnit čtenáře? Ne, doufám, že čtenáře přiměje k zamyšlení nad vlastní mocí a odpovědností. Každý z nás má nějakou formu moci, ať už v práci, v rodině nebo v komunitě. A příběh Morgany nás vyzývá, abychom se zamysleli nad tím, jak tuto moc používáme. To je zajímavý obrat. Ale co Malakár? Určitě se jen tak nevzdá, ne? Přesně tak. Malakár se snaží festival sabotovat a vyvolat chaos, ale Morgana se nenechá zastrašit. S pomocí svého věrného přítele Alistera se postaví Malakarovým intrikám. Alister? Kdo to je? Alister je lovec a stopář, který se s Morganou seznámil náhodou. Je to statečný a čestný muž, který věří v Morganu a její poslání. Stává se jejím nejbližším spojencem v boji proti Malakarovi. A pak tu máme Malakara, který je hlavním antagonistou. Malakar? To zní zajímavě. Jakou roli hraje v příběhu? Malakar je stělesněním manipulace a strachu. Je to postava, která se snaží ovládat ostatní prostřednictvím dogmat a předsudků. Jeho střet s Morganou je vlastně střetem svobodné vůle a útlaku. Je to skvěle napsaný padouch, který věří, že dělá správnou věc. Jeho manipulace a intriky jsou založeny na strachu a předsudcích, což je něco, s čím se můžeme setkat i v reálném světě. Morgana je odhodlaná změnit vnímání magie v království. V jedné klíčové scéně prohlašuje: Nedovolím, aby mě definovalo to, co si o mě myslí ostatní. Chci dokázat, že magie může být silou dobra a já ji chci použít k ochraně Elysie. To zní jako odvážné prohlášení. Ale určitě to nebude jednoduché, že? To máš pravdu. Morgana čelí mnoha překážkám. Jednou z největších je Malakar, ambiciózní muž, který usiluje o trůn. Malakar je mistrem manipulace a využívá strachu lidí z magie k tomu, aby Morganu zdiskreditoval. Takže Morgana musí bojovat nejen s předsudky, ale i s přímým nepřítelem. Jak se s tím vypořádává? Morgana se rozhodne pro odvážný krok. Uspořádá velký festival, kde chce demonstrovat sílu své magie, ale ne ničivou silou, chce ukázat její léčivou a ochrannou moc. To zní jako riskantní plán. Jak to dopadne? Ne, zpočátku jsou lidé vyděšení, ale jak Morgana pokračuje v uzdravování nemocných a zraněných, strach se postupně mění v úžas a naději. Je to klíčový moment, kdy lidé začínají chápat, že magie nemusí být nutně zlá. Morgana prochází hlubokou vnitřní transformací, která má mnoho společného s psychedelickými zkušenostmi. Víte, že autor v úvodu knihy dokonce děkuje organizacím, které podporují výzkum psychedelik? Vážně, to je docela neobvyklé pro fantasy knihu, ne? Přesně tak, ale v kontextu příběhu to dává smysl. Je to další způsob, jak autor propojuje fantasy svět s reálnými zkušenostmi a výzkumem. Morgana vlastně prochází něčím, co bychom mohli nazvat hrdinskou cestou ve smyslu Josepha Campbella. To je fascinující. Takže to není jen další fantasy příběh, ale hluboká studie lidské psychiky a transformace? Přesně tak. A to je něco, co dělá současnou fantasy literaturu tak zajímavou. Už to nejsou jen příběhy o hrdinech bojujících s draky.
Fantasy se nebojí zabývat složitými tématy a používat fantastické prvky k prozkoumávání hlubokých lidských otázek. To zní, jako by tato kniha měla co říct širokému spektru čtenářů, nejen fanouškům fantasy. Naprosto souhlasím. Je to kniha, která vás nutí přemýšlet dlouho poté, co ji dočtete. A to je, myslím, znak opravdu dobré literatury. Hlavní poselství je o síle přijetí sebe sama a odvaze jít vlastní cestou, i když to znamená čelit předsudkům a strachu ostatních. Tak co myslíte? Měli bychom našim posluchačům doporučit, aby si tuto knihu přečetli. Rozhodně. Ať už jste fanoušek fantasy, nebo jen hledáte hluboký příběh o osobním růstu a transformaci, tato kniha vás určitě zaujme. Je to příběh, který vás nutí zpochybňovat zavedené narrativy a dívat se na věci z různých úhlů pohledu. He taught me to be fearless, fair, brave and true. Is that a girl I'll ever know again? But she changed everything. Please, show mercy. Find his home and burn it to the ground. You were saying? This was my father's kingdom. A place of fairness. But the Queen changed everything. Take him away! Your Majesty, What did you say? the people need some kindness. You know, I really don't remember you being this opinionated. The Queen stole everything from all of us. I'm gonna need your help. Who is the fairest of them all? Famed is thy beauty, Majesty. But a lovely maiden I now behold. I look at you, and I just want to be the fairest of them all. The Queen is evil. You must flee into the woods. Sorry, my dear. Did I frighten you? Magic mirror on the wall. Who's the fairest one of all? My queen, your beauty is beyond compare. But there is one, her beauty grows from deep within. Snow White. She is as pure as snow. My parents always said this forest was a magical place. Is there anybody here? It's a human. What did you think I was? Nothing. Ghost. You'll be safe from the Queen here. They say all you have to do to make your wish come true. You have to run. Is let it go. I'm not afraid to fight. Well, I can hear the echo loud and clear. Can you point me in the right direction?